Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska jsem si pro vás připravila návod na takovýhle organizér na štětce. Já jsem si vlastně objednala tyhle štětce z AliExpress a neměla jsem si je kam dát, tak jsem si vyrobila jednoduchý takovýto černý organizér prostě na stůl, abych to měla nějaký pořádek. Dala jsem si i sem třeba štědinné obočí od Essence. Třeba linky taky mám tady od Essence, staré štětce, které jsem doteďka používala, taky Essence. Těch se asi nevzdám. Dál tady mám jelení lůj, nůžtičky, pilník, pinzetu. A sem jsem si dala teda štětce, mám teda 4 štětce na obličej a 4 štětce na oči. Pak tady mám teda řasenku a make-up, který vlastně používám teďko. Tak pokud vás návod zajímá, pojďte se na něj se mnou podívat. Návod je vlastně úplně jednoduchý. Budete potřebovat nějakou krabičku. Já jsem si vybrala takovouhle uší, aby se mi pohodlně vešla na stůl a nezabíral mi moc místa. Prosvitnou lepenkou zajistím zavírání krabice, aby se mi nějak neodstávalo a neodchlipovalo. A předběžně si rozvrhnu, jak by asi organizér měl vypadat. Na krabici si teď nakreslím skleničky, nebo lépe řečeno překreslím obrys skleniček, ale udělám ho o něco větší, aby sklenička do díry potom zapadla hezky. A připravené obrysy s zalamovacím nožem opatrně vyříznu. Tady už můžete vidět, jak jsem si organizér navrhla já a teď si do něj dám svíčky. Svíčky, skleničky od svíček. V posledním kroku jsem si vzala černý pevnější papír a ten vlastně nalepím na celou krabičku. Můžete použít třeba balící papír nebo nějakou tapetu, prostě takovej design, aby se vám líbil a hodil třeba do pokoje, tak jako mě. Jednoduše jsem tedy papír přilepila oboustrannou lepící páskou. Krabičku jsem jednoduše polepila tak, jako bych zabalovala třeba vánoční dáreček. Teď si vlastně nahmatám ty díry, které jsem si předtím vyřízla a opatrně je zalamovacím nožem vyříznu znovu do papíru. Papír si rozřízněte na 4 části a pak nůžkama rozdělte ještě na několik menších částeček, které potom vlastně ohnete. Jak můžete vidět, já jsem to tady na začátku ohnula už jakoby tu 1/4 papíru a roztrhlo se mi to, takže jsem to tady nakonec zalepila lepící páskou. A pak už jsem si dávala pozor a jednoduše jsem to nastřihala na více částí a byla jsem opatrnější. Na dozdobení organizéru jsem použila gelové kuličky Aqualinos, které vlastně namočíte do vody a oni vám takhle nabobtnají zhruba za 8 hodin. Nakonec jsem zjistila, že tyhle gelové kuličky jsou dost nepraktické a hlavně jsou pořád mokré, takže jsem štětce měla dost mokrý a s kuličkama jsem prostě jednoduše vymyslela nový návod a na ten se můžete těšit v nejbližší době. Tak věřím tomu, že se vám návod líbil, je to vlastně dost jednoduché, jenom jsem si vlastně obalila bílou krabičku do černé barvy. Kdo chce nebo má nějakou hezkou krabičku, může si do ní pouze vyříznout takto díry a do toho zasadit ty skleničky. Já už jsem si teda krabičku nějak nedozdobovala, protože jsem celkem minimalista a líbí se mi takhle celá černá. Viděla jsem tady třeba nápis, jakoby, kdybyste měli tady štětce obdělané podle třeba tvář, oči, nevím, rty. Tak tady byl prostě název Face, Eyes, Lips, prostě podle názvu toho štětce, k čemu slouží, což se mi taky líbilo, ale nakonec jsem si řekla, že si to nechám takhle jednoduchý a vlastně se mi to sem do pokoje hodí.
Já jsem vlastně doteďka žádný štětce nepoužívala, měla jsem pouze tyhle dva na zvářenku a na pudr. Nějak mi to nechybělo, ale taky teď zase zjišťuju, jak jsem mohla bez těch štětců žít, protože ten make-up je úplně jinak nanesený než prstama. Vypadá to mnohem lépe a preciznější, tak to jsem ráda, že jsem se teda rozhodla si je objednat. To už k dnešnímu videu bude všechno, v komentářích mi dejte vidět, jestli taky máte nějaký organizér na štětce, a nebo je máte jen tak volně položené třeba v šuplíčku. Zdruhé mi v komentářích dejte vědět, co byste na mých videích zlepšili, co se vám líbí a co se vám nelíbí. A pokud jste neviděli Boyfriendtech, tak se na ně podívejte a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj! Nezapomeňte se podívat na má starší videa a pokud ještě neodebíráte, dejte odběr, budu za něj určitě moc ráda. A vy nezmeškáte nová videa.